proč vlastně podnikáme tuhle tu aktivitu. My nechceme skončit jako Praha 8, kde bylo schváleno, kde byla schválena stavba radnice za 1,4 miliardy a teprve teď se občané bouří a už vlastně nemají šanci s tím nic udělat a podobně nechceme dopadnout jako aktivisté, kteří protestovali proti tunelu Blanka a sázeli se s primátorem, že bude dražší než 20 miliard. A víme, jak to dopadlo, ale to, že měli pravdu, vlastně nám k ničemu dneska není. Co nám vadí? Vadí nám náklady, mají být naprosto extrémní, s úroky, z DPH, obě ty varianty, které jsou ve hře, mají být přes miliardu, což je 5 milionů na jedno úřednické místo. Vadí nám, že nebyla vypsaná veřejná soutěž podle zákona o veřejných zakázkách, protože soutěží můžeme nazvat cokoliv, ale pokud se neřídí zákonem, tak to není v pořádku. Vadí nám absence architektonické soutěže a vadí nám tragická dostupnost, protože ten projekt, který by měl být schválen, tak je 600 metrů od tramvaje i od metra. Cíle naší aktivity, tedy vyhlášení referenda, je vyřešit všechny tyto body a ty náklady omezit částkou 500 milionů korun. Očekáváme samozřejmě reakci radnice. Radnice bude říkat, že referendum bude stát veliké prostředky. Včera se již nechali slyšet, že částka na referendum bude kolem 2 milionů korun. My jsme si dělali takový propočet, došli jsme k částce 0,5 milionu, pokud by to mělo vlastně parametry parlamentních. Já bych možná doplnil, že dalším paradoxem je, že za poslední rok vlastně rada městské části Praha 7 utratila na poradenských a konzultačních službách přes 1 milion korun. Konkrétně společnosti Kautor, je to smlouva na 690 tisíc, ale jsou tam ještě nějaké dodatky. To znamená, že věci, které by mohli posuzovat úředníci městské části Prahy 7, tak v podstatě se zadávají externím firmám. Další náklady jsou na poradenskou firmu, vlastně právní kancelář Jansta a Kostka. A co je paradoxní, že vlastně nejdřív radnice zaplatila poradenství na výběr ze 4 nabídek společnosti Kautor a teprve poté, když tohle to proběhlo, tak si radnice začala ověřovat, jestli vlastně vůbec ta vypsaná soutěž je v souladu s legislativou. To znamená, tam to pořadí kroku je naprosto nelogický. Tak já bych ještě řekl, kdo tu naši aktivitu již podporuje. Takže je to režisérka Olga Somerová, jsou to hudebníci například Pavel a Ivan Smetáčkovi, je to dirigent a skladatel Marko Ivanovič, který před pár dny měl premiéru své opery Čarokraj, a dokonce herečka Anna Polívková si kvůli tomu, protože ona bydlí na Praze 7, ale nemá tady trvalé bydliště, tak si kvůli tomu přihlašuje trvalé bydliště, aby to mohla podepsat a potom i v referenda se účastnit. Jinak řekneš takové dvě historky ze sbírání podpisů, protože pracujeme všichni, tak občas je na to čas až večer, takže jsem v sobotu jsem byl v hospodě, kde jsem narazil na nějaké skalní příznivce varianty za miliardu a málem jsem tam dostal přes ústa, ale den na to se mě zase ujal tady místní kavárenský štamgast, bych řekl, protáhl mě spoustou kaváren, každé jsem dostal několik panáků a bylo to vydá horší, než to předtím, kdy mi bylo vyhrožováno. Tak, to je všechno, že nám teďka slovo panu doktorovi Díglovi. Totiž ta vybudování radnice je samozřejmě krok, který udělá každá městská část jednou za 50-100 let. A když se buduje radnice, tak se buduje nejdůležitější budova ve městě. První věc je ta, že nás udivuje, že se ta radnice nebuduje na vlastním pozemku, který například městská část vlastní nad parkotelem, byt je v tuto chvíli nevýhodně pronajatý, ale každá stavba se dá zrušit. Takže už to je takové první zarážící, že namísto stavby na vlastním jistém pozemku se jde do nejistého developerského partnerství. Další věc je ta, že na obdobně významnou stavbu, která nemusí být rozměry veliká, úředníků je tuším 218 na Praze 7, takže skutečně to nemusí být palác s rovnatelným magistrátem, ale může to být velmi významná stavba, která zkvalitní určitou část Prahy 7, ať už je to ten trojúhelník, parkotel nebo nějaký jiný. A na toto je podle našeho názoru naprosto nezbytné vypsat jednak architektonickou soutěž, která bude mít jasně definovaná pravidla a také se nad tím zamyslet hlediska urbanismu, právě proto, aby tam byla dobrá napojitelnost, aby to místo se zkvalitnilo a aby Praha 7, která má velmi málo veřejných náměstí a veliký veřejný prostor, tak aby tuhle šanci nepromarnila. Je-li to vůbec otázka peněz, je to pouze otázka dobré vůle.
Tak poprosil bych magistra Jiřího Hejnice za TOP 09. Tak já už jsem tady mluvil o nelogičnosti vlastně kroku rady na Praze 7, kdy nejprve si zaplatila poradenství firmy Kautor a teprve potom se jela zjišťovat, jestli ta soutěž je vlastně v souhledu s právním řádem České republiky. My jako TOP 09 na Praze 7 jsme si samozřejmě udělali taky právní rozbor, nic nás nestál, protože v našich řadách jsou erudovaní právníci a po jejich analýze jsme dospěli, že ta soutěž vlastně nemá absolutně žádná kritéria a podali jsme stížnost na ÚOHS, protože takovouhle částku vydávat v řádu 800 milionů korun, co teďka vlastně chystá stávající vládní garnitura na Praze 7, nám přijde naprosto neadekvátní. Další, co jsme podnikli, jednali jsme samozřejmě i s partnerskými politickými strany na Praze 7, ale ani ODS, ani sociální demokracie, se kterou jsme jednali, v tomhletom není vůbec vstřícná. Zdá se jim, že takovýto postup je naprosto normální a běžný, přestože ta soutěž sama v zadání má, že nechce probíhat nebo neprobíhá podle zákona 137 z roku 2008 o veřejných zakázkách, což je podivný, když se jedná o 100 miliony korun z veřejných prostředků. Další, co jsme navrhovali na podzimním zastupitelstvu v září, jsme navrhli zrušení stávající soutěže a vypsání soutěže podle jasných kritérií, kde by byla například i dostupnost radnice, jak o tom mluvil pan Beagle, ale samozřejmě tady nás těsná většina ODS a ČSSD přehlasovala. To samé jsme udělali i na dalším zastupitelstvu v prosinci, ale bez výsledků, přestože argumentačně jsme byli, myslím, celkem dobře vybaveni. Takže to je asi tak k tomu postupu. Takže v případě tohoto vysokého zadlužení dojde také k úbytku služeb na Praze 7, protože podnikatele v Praze 7 nebudou mít na zvyšování nájmu, které radnice Prahy 7 bude muset uplatnit. Už uplatňuje nyní a už nyní podnikatelé opouštějí Prahu 7, opouštějí nebytové prostory. Můžete to vidět na bývalé prodejně Baťa, na Miladě Horákové a dalších objektech, které zejí prázdnotou. Radnice není schopna hospodařit s těmito projekty a to je důvod, proč živnostníci budou opouštět Prahu 7. Ale důležité je, že toto zadlužení skutečně povede i k útlumu investicí do rozvoje Prahy 7. Děkuji a zakončí pan magister Ondřej Mirovský, předseda Strany zelených v Praze 7. Dobrý den, začínám na M, nejsem zvykem, ale být poslední, je to uprostřed často. Dobře, tak já jenom se pokusím krátce okomentovat některé věci, které padly, bych je spíše doplnil. Tak například k těm právnickým pracem, které si Praha se zadala, tak my jsme si samozřejmě k tomu, jako zastupitelé, požádali určité informace k tomu, jak zda můžeme vypovědět tu smlouvu na ten polišovický trojúhelník. Tu poptávku jsme udělali 23. srpna. Právní oddělení se dva měsíce vykrucovalo, že to nestíhá, že to nezvládá. Poté nám po třech měsících, když už tady porušili všechny lhůty, nás informovali, že to předávají právnické kanceláři pana Pytlíka a stále nemáme. A mezi tím už málem došlo k rozhodnutí o tom, kde ta radnice stát bude. A mám prostě velkou obavu, že aniž bychom měli jasné informace o tom, zda ta smlouva skutečně jde vypovědět, a samozřejmě každá smlouva jde vypovědět, tak rád tam budou pravděpodobně nějaké sankce, tak se nás snaží takto nějakým způsobem utahat a nedat nám informace, aby pak mohli rozhodnout, že se pravděpodobně bojí toho, že by tam ta možnost byla na tom pozemku stavět. To je to nad Parkhotel, že ne všichni to znají pod krycí jménem Bolšovický trojúhelník. Je to ten prostor, kde má vzniknout ten projekt Galerie Stromovka. Potom ještě k tomu umístění tady padlo to, že vůbec v té soutěži nebyly jedni z parametrů umístění. Ano, protože o tom umístění prostě rozhodují ty developeri, kteří nám nabízejí nějaké projekty. Buď jsou to dlouholeté ležáky, jako je Argentinská hvězda,
který prostě už asi 10 let na realitním trhu leží, prostě nikdo to nebyl to schopný nikomu prodat, tak samozřejmě je nejjednodušší se nějakým způsobem domluvit s městskou částí, tam zatlačit na politiky a vnutit jim, že tato stavba je geniální, ale přitom všichni víme. A to možná i nevíte, že zároveň, že tam jsou určité pochybnosti o statice té budovy, byl tam zpracován posudek, který neměl určité nejasnosti ke statice té argentinské hvězdy, že tam spoustu dalších otazníků, které se přihlížejí. A Merkury je ten další prostě ležák. Já si vůbec nedokážu představit, že by tam byla radnice prostě na výjezdu z Prahy 7 někde před pumpou EMV. Je to naprosto nedostupné pro občany Prahy 7. Že to jenom v krátkosti toto, potom ta soutěž není soutěží, to jsme si už ověřili při jednání, kdy právní se nechalo zase zpracovat právní posudek, že naše právní a Praze 7 není schopné nic se skutečně zpracovat. Tak právnička, právní kanceláře nám řekla, že to, co jsme vyhlásili, tak se pravděpodobně nejvíce blíží nějakému poptávkovému řízení, kde asi hledáme, co se zhruba na tom nabízí. Což je skutečně paradoxní ve srovnání s tím, že mezi tím běží nějaký proces, kdy jsme z prvních 11 nabídek vyselektovali 5 a poté se to zredukovalo na ty 2. A ta historie samozřejmě výběru radnice, která ještě hluboko do historie, v tom předchozím volebním období už ta budova argentinské hvězdy jednou byla na stole a tehdy nějakým záhadným způsobem na to jednání zastupitelstva přišla nabídka na odsekery na ten Park Hotel a tím se zastavil ten proces na tom zastupitelstvu a do dneška to není. Těsně před volbama, že? Tam byla asi velká obava, že ten kauf za 1,4 miliardy, což byla tehdy ta suma, která byla bez DPH 1,4 miliardy, tak asi to byl nějaký tak ODS, jak to na poslední chvíli zastavit, ale nějakým externím faktorem, aby to nevypadalo, takže se třeba opozici něco podařilo. Takže když to dneska zhodnotím, tak věřím, že to referendum skutečně kromě toho, že pomůže informovat občany o tom problému, tak zároveň, že skutečně si radnice uvědomí, že myslím teda volené zastupitele ODS ČSSD, kteří tvoří teď radu, tak si uvědomí, že je tu vážný problém, když prostě občané se začínají aktivizovat na formě referenda, což není úplně běžný způsob, jak se zapojit do toho ovlivňování věcí veřejných. A doufám, že se nám těch 10% podpisů podaří se sbírat, aby jsme skutečně mohli občany do toho rozhodnutí zapojit.